ilustrátor, grafik, malíř a především jeden ze zakladatelů moderního abstraktního malířství. Tak bychom mohli charakterizovat osobnost Františka Kupky. František Kupka během svého života vystřídal mnoho stylů. Tento jeho dílo, jeho odkaz bychom mohli rozřadit do několika škatulek. A to byl popisný realismus, secese, secesní symbolismus, satyra a abstraktní malba. Secesní tvarosloví, secese jako taková, se u Františka Kupky rovněž projevila. A to můžeme vidět i na obraze po mé pravé straně. Tento obraz se jmenuje Žena s vyčesanými vlasy, je z roku 1897, je to olej na plátně a je už z období, kdy František Kupka tvoří v Paříži. My vidíme, že František Kupka zachytil mladou dívku, která je zasněná, myslí pravděpodobně na nějakou svoji lásku. A v tomto díle my spatřujeme, že František Kupka dosáhnul toho nejvyššího levelu, té nejvyšší laťky realismu, od kterého se potom upouští od něj a spěje k dalším stylům. František Kupka si při svém pařížském pobytu přivydělával ilustracemi pro satirický magazín La Siete Auber. Z tohoto období i v Galerii moderního umění v Hradci Králové máme jedno dílo. A to toto, je to kombinovaná technika na papíře a jsou zde zachyceny běsy z burských válek v Africe. A František Kupka tím reagoval vlastně na zkažený buržoázní svět a to, co se mu nelíbilo. A díky tomu se vlastně František Kupka stal i slavným.